Toto je lekce 2.1 webu hravěčínsky.cz. Podíváme se nejprve na sloveso jít někam. Či. Či. Řeknete jdu do Pekingu. 我去北京. 我去北京. Řeknete jdu do Číny. 我去中国. 我去中国. Zeptejte se, ty jít do Číny dělat co? 你去中国做什么? 你去中国做什么? A řeknete, jdu do Číny pracovat. Já jít Čína pracovat. 我去中国工作. 我去中国工作. Zeptáme se, kam jdeš, ty jít kam, otázkové slovo kam, kde je náli, takže dohromady 你去哪里? 你去哪里? Řekneme, jdu do čajovny. Čajovna je 茶馆. 茶馆. 我去茶馆. 我去茶馆. A ty jdeš do čajovny dělat co? Bude 你去茶馆做什么? 你去茶馆做什么? Jdu do čajovny pít čaj. Pít řekneme 喝. 喝. Pít čaj bude 喝茶. 喝茶. Jdu do čajovny pít čaj. 我去茶馆喝茶. 我去茶馆喝茶. A jdeš do čajovny pít čaj? Jednoduše něco přidáme nakonec. 你去茶馆喝茶吗? 你去茶馆喝茶吗? Na to je tady na webu odpověď, že ne, nejdu do čajovny pít čaj, jdu čaj koupit. Koupit řekneme maj. A já na to mám takovou oblíbenou pomůcku, že snad všichni znají v Praze obchodní dům Máj, za komunismu Máj, že jo. Teďka se Tesco přejmenovalo na Máj, takže název v podstatě zůstává a za pár let to možná bude čínský Mai, protože Mai je nákup, prodej, takže směna. Takže tam budeme mít možná nějaké čínské směnné tržiště. Mai, koupit, Mai, prodat. Jdu koupit čaj, řekneme potom jak. 我去买茶. 你去哪里? Jdu koupit čaj, řekneme 我去买茶. 我去买茶. A jdu do čajovny koupit čaj. 我去茶馆买茶. 我去茶馆买茶. Naučíme se vyjádřit jednoduchou minulost v čínštině, respektive ne minulost, ale ukončenou akci, a ukončené akce se zpravidla vyskytují v minulosti, ne nutně, ale nejčastěji. K tomu slouží částice l, kterou přidáváme bezprostředně za sloveso. Jo? Takže věta třeba koupil jsem čaj, já koupit l čaj, 我买了茶. 我买了茶. Koupil jsem hodně čaje. Hodně řekneme, vzpomeňte si na první kapitolu příběhu o Kifovi. 很多.
koupil jsem hodně čaje. 我买了很多茶。我买了很多茶。Jaký jsi koupil čaj? 你买了什么茶？你买了什么茶？ A na to je odpověď, koupil jsem čínský čaj a japonský čaj. Nejprve tedy čínský čaj bude 中国茶。中国茶。Japonský čaj, Japonsko bylo 日本。Jo, slyšíte tam v tomto Japan, 日本。日本茶。日本茶. A potřebujeme spojit dvě věci, jako jabka a hrušky, jo, japonský čaj a čínský čaj. K tomu používáme spojku ch. Nepleťte si to s jakým slovem. Měli jsme ch, pít, jo, to je v prvním tónu, ch. A spojka a je ch. Takže čínský čaj a japonský čaj bude 中国茶和日本茶。中国茶和日本茶. A koupil jsem čínský čaj a japonský čaj. 我买了中国茶和日本茶。我买了中国茶和日本茶。Otázku na minulý děj, jako jestli k něčemu došlo, vytváříme pomocí konstruktu mít, nemít. 你去了哪里? Občas se tak něco na webu rozehraje samo od sebe. Čili minulou akci, na ní se ptáme pomocí konstruktu jo-meo, mít, nemít. Takže koupil si čaj, otázka. 你有没有买茶? 你有没有买茶? Koupil si červený čaj. Červený čaj. 红茶. 红茶. 你有没有买红茶? 你有没有买红茶? A negaci minulého děje vytváříme pomocí nemít, mejou. Takže nekoupil jsem červený čaj. 我没有买红茶。我没有买红茶. Důležité, že ani u otázky jo-mejou, ani u negace mejou už nepoužíváme l. Jo? 我没有买红茶. Na to následuje otázka, koupil si jasmínový čaj. Jasmínový čaj řekneme jako květinový čaj. Květina je chua. Takže vytvořte otázku, koupil si chua cha. 你有没有买花茶? 你有没有买花茶? A na to řekneme, nekoupil jsem jasmínový čaj. 我没有买花茶。我没有买花茶. S tím, že tady to jo můžeme vypustit, stačí nám říct 我没买. 我没买花茶. I samotné mei poslouží jako záporka pro minulost. 我没买花茶.